Takže tady máme zaparkováno, tady jsme přijeli a tady do toho lesa jdem. Takže vyběhl jsem si jenom tak ve čtvrtek, před velikonoční čtvrtek zelený mám dojem, takže na hoďku, na 2 uvidíme, jak se bude dařit, tak jenom se proběhnout, odreagovat. Takže pokud něco dobrého padne, tak se samozřejmě ohlásím, tak držte palec na noze a já jdu na to. Podívejme se na to. Takže kopu druhý signál, první bylo víčko od plechovky a druhý signál máme coin, kolečko, takže trošku ho očistíme a mrkneme na to. Vypadá to zajímavě, to nebude nové, to bude luxus. Tak je to desetníček, vidíte tam Karlův most a 10 dole, Karlův most a 10 dole, takže první republika, nemýlím-li se. Tak desetníčkem začínáme. No, krásný kovový signál a dělejte se, co jsem našel, jaké zajímavé kladívko. To je co? S kulatou dírku. To je zajímavé docela, to vezmem. No, zatím jsou pořád na 4 metrech čtverečních. Tady spousty signálů. Našel jsem další kolečko, ale to vypadá na pozink. Jo, na pozink, nevím jestli říšský nebo co, ale to my zjistíme za chvilku. Pojáme se na to blížej a mám dojem, že to tady vidím dole, jo. Takže dole jde vidět větráček, vidíte větráček? Dole tady máme větráček, jasně, zřetelně viditelný, jo. Takže je tam slepička, takže to bude nějaký fenik. Jo, jedno fenik zřejmě, sežraný. No nic, pokračujeme dál. Tak, opět se dostávám do údolí lebek, takže jedna lebka zde ležící a my pokračujeme dál, ať něco ještě stihneme. Ha, dívejte se, krásný zvoneček mám zase do sbírky. Nádherný a bude mi dát srdce podle toho obtisku. Takže zvoneček do sbírky, no. Trošičku bych mohl to blatostama, ale to až asi domastama. Jo, vyndáme, tam bude to srdce skované. Takže krásný zvoneček, bude do sbírky, má docela zachovalou strukturu, takže uvidíme. Dáme do sbírky, bereme, pokračujeme. No mě vomejou. Pojďte se na to. První mě napadlo, že mám obří podložku. No, ale myslíte si, že by podložka měla takové zdobení dokola? Nebo že by to bylo vydříté? Nevím. Nevím, co by to mohlo být. Ale vypadá to, jak kdyby to mělo nějaké zdobení. Jo, že by tam byly takové vydrápané kruhy. Bylo to dost hluboko, no. Nevím. To pěkně zelené. Nevím, jestli je to měď, nebo co to je. Nikde to není poznat. Těžko říct, je na tom taková patina, ale vypadá to, že to bude měděné. Takové čudo, volá aké. No, jdeme dál. Nevím, jestli to vidíte, ale tam je bílá srnka. Tam je bílá srnka normálně. A nebo je to vyřezané ze dřeva? Nevím. Ale tam, kde se dívám, to vypadá, jak by byla bílá srnka. Jo? A nebo je to vyřezané ze dřeva a vypadá to tak. No, já se zkusím přiblížit. A vypadá to jak bílá srnka. Vypadá to jak bílá srnka. A je to bílá srnka. Tyjo. Normálně
sněhová srnka. Úplně sněhobílá. No, chudák, tam je skovaná srnečka bílá a já jdu od ní pryč, ať náhodou neskočí do cesty, ať ju něco nezajede, nebo něco musím jít od ní rychle pryč. Takže proces vzdalování se. Milášek, Milášek. Není to, to bude ptačí. To bude ptačí. To bude určitě ptačí hemisféra. Jo, tady pošel nějaký ptáček a nechal tady zase buháček. Takže je to ptačí kruh a zbytek rozluštíme, až to vyčistíme. Jo? Co to bylo za bažanta. Takže to byl asi pravděpodobně nějaký dravec. Jo? Tady jsou nějaké číselka, jestli to tam vidíte, možná tam něco vidíte. Jo? Takže byl to ptačí milášek, nebyl to milášek stříbrný, kterého jsem chtěl. Tak ještě nejsme u auta. Tak ještě pořád je možnost, ne? Přej, bude ti přáno, dej, bude ti dáno. Takže spadl. Takže děkujeme za ptačí prsten. No a pokračujeme dál. Dneska už to stálo za to jenom kvůli tomu zážitku z tu srnku bílou. Jo, to je velice vzácné, si myslím, najít úplně bílou srnu. Doufám, že velmi dlouhý život, že ho nic nezajede, nebo že ho myslivci neupytlačí. Tak jo, jdeme dál. Ano, vážení přátelé, ano. I leteckou bitvu jsme tu měli. A toto je pozůstatek z letecké bitvy. Náboj zřejmě, jo, spadl jsem nevystřelený a jak tady probíhalo nějaké pálení nebo podobně, tak explodoval žárem nebo sluncem, nevím. Každopádně nebyl vystřelený v hlavni, ale explodoval už na zemi. Takže takovýto obří náboj. Jo, takže toto je docela veliký průměr, bych řekl. Jo, nechce mi to zaostřit. Jo, takže takovéto patróny přes celou dlaň z LED kulometu. Pokračujeme dál, uklidíme to a pokračujeme dál. Podívejme se mimo. Kolesko jsem našel, nějaké malé kolesko. To je úplně pidi kolečko. Co to je za pidi kolečko? No, musíme to ošúrat o gatě a zjistit, co to máme za kolečko. Už se tam něco rýsuje, ale nevím pořád co. Takže to musíme ještě ošúchat. Ošúcháme to a třeba z toho něco tam vypadne. Vidíte tam něco? Já tam zatím nic. Nějaký opis tam vidím a vidím tam 10. Ty jo, to je nějaký 5desetník. Ale nebude to 10 feniků nebo něco takového. Zkusíme to druhou stranu. Tady je to na ty feniky, jak dělané. A nějak tam nevidím pořád, co to je. No, zkusíme to na vlhčila. Plivnem na to a plivnem mu do tváře. Jenom se z toho dýmí. Máme tam nějakou dáku 10. Takže 10 a nevíme co. 10 nějaká 10 to bude. Zkusím to očistit. Tak, už to poznáváte všetci, ne? Podle toho znaku. Takže 10 haléřů slovenských to bude. Jo? Slovač. Slovenských 10 halérů jsem našel. 10 slovenských haléřů. To ještě nemám, tuto mincu ani. Tak super, to máme radost. To ještě nemáme ve sbírce. Tak potom doma očistíme. Takže je to slovenská mince. Pecka. No, takže se vracáme z hledačky, spokojení. Našli jsme si pár artefaktů. Máme nádherné počasí. Úplně škoda sedět doma. To je luxus prostě. To vidíte sami, že prostě to by byl hřích. Jo, a já už vlastně jsem doma. Já jsem tady doma. Tady v této vesničce jsem já doma, takže už jsem doma. Takže si krásně zalezu zase a budu čistit moje artefakty. Takže tak zatím, lidé, dobří, mějte se.